Čau, vítejte všichni u Let's Play, já jsem Bonnie a vítejte, není to úplně Let's Play, ale vlog takový. Můžete mi podávat do dalších dílů různé otázky, to první vlog, takže to moc ani nebudeme řešit, je to spíš takový oznamovací video, takže takhle, hned po tomto videu, až ho dám na YouTube, tak by mělo být ještě jedno nový video. Bude to let's play z Shakes and Fidget, to určitě znáte. A bude to takový netradiční let's play, bude to ne ze klasických světů, ale z Pervajtu, tam máte vlastně různé výhody. To bude Pervajt HU, _SF Game, možná ho taky znáte a hraju na něm, na S4 asi. To uvidíte prostě v tom let's play. No a teď se pustíme do toho vlogu. Takže jsem si dneska připravil téma hacking. Ne, fakt. Hacky prostě do různých her, tak všichni víte, že spousta prostě myslím, že hacků do Minecraftu, ale prostě už mě to fakt štve, když na Survival Games, na Annihilation, právě píšete hacky prostě zabaděné vyhrání, jako jak to víte, povídal to i gamer, nainstaloval tam anti-hack, tak jako, a jestli to píše do čatu, když to někoho kickne fakt, takže já nevím, co si myslíte. Jo, setkal jsem se s jedním týpkem, který měl flyhack, ale který asi rok měl zpátek, který lítal nad náma a to bylo hnusný zvukem. Fire Aspect 2. Ne. A do Shakea to prostě už jaký vůbec nejdou ty videa, prostě to jsou haluze hrozný, prostě se tam píšou, jako nechápu, že to dávají vůbec na YouTube, je to úplně kravina, nic nefunguje, tak se stane nějaký věr do počítače, takže nedoporučuju. A do hry League of Legends to vůbec, tam žádný věr nejde, prostě tak vyspělá hra, Riot Games by nedopustil, aby se tam dostal nějaký hacker, takže to určitě tam do toho taky nepůjdou. Jinak, točím to, myslím, že takové úterý, nějakého 8. já nevím, 8.2. Takže v sobotu nebo v neděli by měl být challenge, měla by to být panáková challenge, budu tam s bráchou a bude to tak, že bude tam 10 tekutých nebo polotekutých věcí, které budeme pít v panákách. Bude to 1 až 10, 5 dobrých, 5 špatných. A budeme se postupně losovat, no a kdo se první pobole vyhrává? Ne, určitě ne. Ten, kdo to přežije, tak vyhraje, kdo přežije vítězí. Takže se už určitě těším. Jinak je zima, takže toho na léto už mám připraven další challenge, nebo na jaro. Přišla mi i floorball challenge, takže to si pokusím splnit. To je já hraju floorball. To možná nevíte? No, určitě to nevíte. No, takže to všechno. Takže toto video bylo velmi krátké, ale tak byl to jen takový ukázkový vlog, takže čau!